Dobrý den, přátelé. Vítám vás ke zhlédnutí panoptika významných osobností našeho národa. V této knize, jeden z těch dílů, je také ještě žijící osoba, ale to sami uvidíte v mém panoptiku. Tady se nejdřív podíváme na stroj, který je skutečně hodinový stroj, ale neukazuje žádný čas. Nýbrž každou minutu odzvoní zvonek a rakvička, která je tady dole v tom zařízení, se posune dozadu, spadne do ní ta politická vrtvola a maličko zazvoní umíráček. Takže si to pustíme, abyste to viděli, jak to běží. Teď se podíváme na některé detaily. Zastavíme to. Je potřeba, abychom si všimli tady toho detailu té rakvičky. Ti z vás, kteří si všimli, že z kremace stojí 30% DPH, těm bych chtěl jenom ozřejmit, proč. 21% je daň pro pana Babiše a 9% na znečištění ovzduší, protože při každém spalování zcela určitě vzniknou nějaké splodiny. Já jsem v minulosti napsal dopis našemu panu ministru životního prostředí a tam jsem se zeptal, proč se neměří emise u proudových motorů letadel. A odpověď byla, obrťte se na ministerstvo dopravy. Když se podíváte na čelní stěnu toho hodinového stroje, tak tady uvidíte medaile, pak jsou tady různé nápisy, tento je taky zajímavý. Mysleli, že jsou mistři světa, avšak ouha po slávě je veta. A tady toto je hodinový krok a na nejdůležitějším místě je obrázek pana Babiše. Všimněte si, že byl vyznamenán za EET, protože je mistr světa v EET, byl vyznamenán zlatou medailí. My lidé na jihu Čech máme rádi zabíjačky a tak jsem to okénko, kde ty busty defilují, udělal ve tvaru Vítrnice. Nebo spíše je Vita, ale to už je úplně jedno. Tak si to pustíme. Okénku defilují politici. Je jich celkem 8 a je pozoruhodné, že už v prosinci minulého roku jsem pana Sobotku vybral do svého panoptika, protože jsem nějakým způsobem tušil, že bude mít průšvih. Tak vy to dostavíte. V okénku vidíme pana profesora Klause, osobnost jako vystříženou z módního časopisu. Na první místo panoptika se dostal za památnou větu. Česko vstupem do Evropské unie ztratí svoji identitu. Za to se mu udělil tuto velkou bronzovou medaili od Českého vysokého učení ekonomického. Tak jedeme dál. Mirek Topolánek je nejkrásnějším předsedou vlády, kterého jsme od dob TGM měli. Udělal si spoustu přátel a tak nezapomeňme na Marka Dalíka, patřil k těm nejvěrnějším. Jdeme. A teď hvězda mezi politiky. Veliký pan Špidla. Sice nevyjednal v EU výhody pro naše zemědělce, jako třeba mají Holanďané či Francouzi, ale překvapil svět návrhem, aby se platila daň z nazbíraných hub. Naštěstí tento návrh zmizel v propadlišti dějin. Pojedeme.
No a ty tam je hvězdou první velikosti nikdo menší než veliký pan Paroubek. Muž, o němž jeho žena řekla, že má sexy mozek, se snaží vyučovat naši mládež, ale zdá se, že o jeho znalosti je pramalý zájem. Se slzou v oku se sluší připomenout velikého myslitele soudruha Ransdorfa. Ten prý krom politické závěti zanechal také nějaké dluhy. Ale to je spíše pomluva. Jak může člověk s 600 tisíci měsíčního platu udělat dluhy? Tady k tomu panu Nečasovi se upíraly zrachy celého národa. Byl předsedou vlády, která chtěla chyby vlád minulých napravit. Ale jedna malá zápletka mimo zákon jej uvrhla v nemilost a navěky pohřbila, i když poklesek to byl opravdu malý. Pan doktor Rád, dobře informovaný vzdělanec, se ocitl dle některých v prekérní situaci nejspíš zastavnout s osobními nepřáteli ve snaze zdiskreditovat jinak jeho čistou pověst. Zlí lidé jej označují za nepostivce a protože se soud vleče již tak dlouho, národ věří, že bude ospravedlněn, odškoněn a vrácen zpět do sněmovny. A soudce, který případ dozoroval, bude povýšen. Pozorujíc naše politiky, jsem ještě v prosinci minulého roku dosadil na 8. místo panoptika pana Sobotku, tedy dávno před skandálem, který zalomcoval jeho předsednickým křeslem. Byla to, jak říkají Angličané, extra sensory perception. Prostě přetucha věcí budoucích. A teď panu Babišovi. Tento náš bývalý ministr financí přišel na nápad, jak ještě více naplnit státní pokladnu. Zde se musím pozastavit nad faktem, že EET není výplodem jeho šedé kůry voskové, ale že to prostě odkoukal od Italů. Ti totiž mají v lásce dva sporty. Fotbal a obírání berních úřadů. Protože pan Babiš není hlupá, ale vykutálený filuta, věděl již dopředu, že mu to poslanci schválí. A to nejspíš v naději, že se jim za to zvednou platy. Nic méně musel jsem jej vyznamenat zlatou medailí. Za Čapí hnízdo pouze stříbrnou medailí Brigády socialistické práce druhé kategorie. A to též za násilnou likvidaci ševců, kadeřnic, kovářů, bednářů, kolářů, sedlářů a jiných pro ně asi zbytečných profesí, které od pradávna tvořily kolorit našeho národa. Jeho dalším krokem bude možná povinné zavedení platební karty pro všechny občany i pro ty, kdo pobírají od státu pouze životní minimum. A poslední zastavení je u našeho pana prezidenta Zemana. Je to ostřílený prognostik a dobře známý bonmotník. A také všeobecně známý politik. Je umístěn nejvýše, jakožto hlava státu, a jeho pohyb sem tam je čitelný. Rusko, Čína, Rusko, Čína, tik, ťak, tik, ťak. A pro vás, kteří ještě nechápete, o co se jedná, mám slova vynikajícího spisovatele a námořníka, mořeplavce, který obeplul Antarktidu, Rudolfa Kreutzschneidera. On říká, pokrok je jen jednou z forem zániku, přátelé. Tak si to uvědomte a nikam nepospíchejte.